Czechia is the place where tradition and modernity, so past and future, have always danced with each other. You have everything you need to be a European leader in the clean economy of tomorrow. Dámy a pánové, je mi potěšením zahájit letošní Green Deal Summit. Před námi je hodně práce, nicméně pak, když se budeme dívat na ESG jako na katalyzátor a zdroj inovací, tak nemám obavu, že by český podnikatelský sektor tuto výzvu nezvládnul. Green Deal pro mě znamená velkou ambici, něco, kde může Evropa do jisté míry splatit svůj historický dluh, protože my jsme vybudovali svůj blahobyt, vlastně stojíme na ramenou ekologické a sociální zátěže globálního jihu. Konečně jsme nasadili správnou rychlost a teď je potřeba, aby se jednotliví zástupci klíčových sektorů začali bavit mezi sebou a hledali synergie, které pomohou zelenou dohodu pro Evropu přetvořit konkrétní akce a konkrétní projekty. Je to strašně těžká disciplína, protože když se na to podívám v klobouku předsedy Svazu nové energetiky, tak my si výzkumu víme, že 70% Čechů si představí zákaz spalovacích motorů. A my říkáme, že ten fundament Green Dealu, a to znamená úspory energií, navýšení počtu obnovitelných zdrojů a její výkonu a obecně snížení uhlíkové stopy je dneska v zájmu téhle země, v zájmu reálné ekonomiky, v zájmu podnikatelského sektoru, který nám o ta řešení říká. A tohle z toho vysvětlit je, nás bude určitě stát nějakou energii a čas, ale dostává to teďka docela tempo a myslím si, že určitě je to minimálně evoluční příběh a možná i docela malá revoluce. A vy jste k tomu dneska opravdu významně přispěli.